Ahoj, jsem Maki a vítám tě další Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady budeme žele a budeme hrát oby. Oj bože, já jsem se připojila a extrémně to bylo roztomilý. Jak se hejbete, čím teda to, jako kdybyste byli jak voda, nebo chápám se žele, ale prostě takový, taková ta textura té vody, když hrajete nějaký oby a hejbe se prostě takhle ta voda tam. Takže úplně. Já to chápu. Ty tady nemáš jako, že prostě já lasery nebo něco takového. Ty nespíš spadnout do vody, aby ses nerozpadla, že jo? Nerozmočila. No jako, ale žele jako pomocí vody se ti nerozmočí. Nevím, ale většinou se to tak jako říká, že jo? Podle, kdyby to byla teplá voda, tak ano. To bude to hned prostě kapout. Třeba jo? Třeba jako teoreticky by to měla být teplá voda. I hele, je to možný, jako myslím si, že bychom asi žele hodili do studené vody, tak asi až po extrémně dlouhý době by se s tím něco stalo. Ale bylo by to taky hodně oslizlý. Ale to je cool, mně se prostě strašně líbí. Maky, kdy jsi umřela? Jo, jsem spadla do toho, do té vody. To by bylo cool, kdyby tam byla animace, že se celá jako rozpadáš. Roztejkáš. Ale máme tady všude teda okolo žele, teďka taky momentálně skáčeme po tom žele. Trošku, nevím proč, ale teďka jsem si vzpomněla na hodně starý díl Simpsonů. Jo, je to zase divný, ale chápete to prostě, když viděli jste hodně dílů Simpsonů, tak prostě víte. A jak je to takový ten díl, kdy rodina Simpsonových jde k Bencovi na nějakou oslavu a Benz má jako snad narozeniny nebo něco takového a údajně má rád teda dorty se žele a všichni tam nosí ty žele a myslím, že zrovna Homer bere zelený nebo něco takového. A ještě v tom jsou nějaký takový ty kousky a to, takže všude tam je prostě želé dorty. Upřímně jsem nikdy asi želé dort neměla, já jsem myslela, že se sklouznu, tak nevadí, ale... Já jsem to taky myslel právě, no. jako, asi to může být dobrý, asi ne, nevím, nejsem zrovna příznivec, třeba i když máte třeba na dortu ovoce zalitý želem, tak jako jo, dám si to, ale ne, že bych to zrovna jako musela jíst to radši, jako já to fakt ne. Nemám rád, mi to fakt nechutná. Já taky moc ne. Můžeme tady mít i různý skiny, ale musíte mít tyhle ty hvězdičky, které vlastně získáme vždycky, když projdeme teda checkpointem, což je jako fajn. První tam je snad těsto nebo něco takového, tak jsem si řekla, a to si kupovat nebudu, to je za stovku celkem možná, když budeme mít hodně. Ale rozpad ses teďka, tak jako rozliznul ses trošku jako na tu zem, jo. Jo, jo, právě jsem si říkal. Tak, možná si pořídíme i jiný skin, ale zatím zůstaneme tady u toho zeleného žele. Oh, teďka jsme zelený. Vlastně jsme modrý, ale teďka jsme zelený, chápeme se? Tak jako kdyby jsme byli průhledný. No, to je tím, jako, jak jo. Jseš průhledná, no, víš. Mně se asi nejvíc na tom líbí, jak vaše ta textura, ty postavy se furt hejbe. A je to takový divný. Oh. Oh, ono čum to hodila sem kvéčko a my jsme se... Ježiš, a jo, co to je? Počkej, jak to mám? To mám být zase takhle... Dej znova kvéčko! No vždyť jo? O můj bože, to je hustý, jak se takhle můžete předělávat. Tak to je mrtě originální přeměnce. To je kravina. A zase dolů. Hej, tak tohle hodně libový, hodně libový. Tohle je asi teďka momentálně nejlepší věc na tomhletom obíčku. Teďka. Ale Maky. Jseš dole? Hele, možná asi taky půjdu dolů. Jo, jo, určitě budu, určitě lepší. Jo, je to lepší. Yeah, vidím. Tak tím to bylo lepší, jak jako furt na to... Dobře, tak to je fakt divný, jako jak máš projít skrze to? Dobrý, já jdu. Aha! Dobrý, jdi furt po straně. A vychytej to a je to v cajku. Chápu. O, třeba tam pak budeš jediná klávesnice, že se změníte, ale asi pravděpodobně ne. Ale teda, jako když jsme udělali tu roznožku, tak to vypadalo velice cool. To bylo až divný. To by mě nenapadlo, že vlastně... Tady vůbec nejde vymyslej, ne? Koukám na to, že tohle obíčko je extrémně jako dlouhý, což jako vůbec ne... Mojí, ježišmarja, utíkej! No můj bože! Střílejně, ježišmarja! Protože máme teprve 18% z toho celý obíčka a přijde mi, že už jsme to udělali celkem dost, očivětě ne. Teď si máme prý koupit sodovku nějakou za ty stáry, můžeš být rychlejší, anebo si dát pryč gravitaci. Ne! To nevadí. To zmizelo? Jo, ono to mizí, víš? Tak tady, yeah. Hold, počkáme, budem čekat, v pohodě, to půjde. Jako na jednu stranu je fajn, že tady aspoň neukazuju smrti. Ne! Já myslím, že už to budu mít. Jo, to je pravda. S tím naprosto souhlasím, že to je jakoby fajn! Že jakoby prostě tam ty smrti nevidíte a ne to, jo? A dobrý, mám to. Jo. Venda už skáče, už tady bude taky super. A vlastně se mi i líbí tyhle ty třeba jakoby rádoby laser, že to má být. Tak je to vlastně taky do té textury toho žele, nebo jak kdyby to bylo sklo,
vlastně, že jo, to je průhledný. Právě všechno to vypadá jak želé, no. Že to se mi hodně líbí. A vlastně jakoby, je zase tady mi zíbacha Vendo, stojím, že v tobě to nezmizelo? Mě jo, já, tobě mi zjistě tohle. Ne, až pozdějc. A co se mi líbí, tak vlastně tahle ta, jakoby, to je želé, který vám lemujou celou tu cestu, je moc hezký. Jako je to stejný, ale je to hezký. Hele, zrovna dneska je to takový ten případ toho, že já vím, že jsem si nedávno stěžoval na to, že nějaký obíčko mělo snad jenom 50 stageů, ale ježišmá, jsem vážně chcípnu teď, že mělo jenom 50 stageů a že to bylo strašně rychlý. A dneska mě přijde, že to je obráceně, je to 100 stageový oby evidentně asi a je to hrozně dlouhý, nebo já nevím. Nebo těžko říct, kolik procent se nám dá za jedno, schválně. Ne, tak dají se nám 2%, ale i tak je to hrozně dlouhý. No jako jo, mně to taky tak přijde. Vlastně ještě, ježiš, to skáčem úplně vysoko, ježiš, tak to je hustý. Vendo, to je hustý, to skáčeš jako do toho půjně. Ježiš, tak to je taky mega cool. Ježiš, tady krásný gumový medvídek. Dala bych si gumovýho medvídka. Jako vážně? A celkem jo, jak na to, jo, já jsem se neměla skákat. Celkem jak to vidím, tak bych si ho celkem jako dala. Bych ho sežrala, ty malý gumový medvídky, chápeme se. Chudák medvídek. Ale... Ty bys chtěla, aby ve hře ti jaký někdo sežral? Jako nechtěla, ale ono jako to tam bylo, třeba tyhle ty želé hady, tak jako to ne. Ale gumovýho medvídka bych si dala. Hadi jsou dobrý. A jo, neříkám, že ne, ale jako, Váže je tady želé pizza. Jakoby jo. Já jsem teďka někdy viděla, na mě vyskočilo na Instagramu, nevím, jestli to byl cizinec nebo Čech, asi možná Čech, nevím. Že maminka udělala zdravou rádoby alternativu ohledně želé. Jako neříkám, bylo to hezký, ale já bych se s tím teda nesrala. A radši koupím teda klasický želé. Jakože gumový medvídky, chápeme se. No jasně. Někam nahoru. Oh, jdeme tady po schodech. A škoda, že nemizej, to by bylo mega jaký cool. Zase jdeme tady nahoru, hudba se nám změnila, teďka je taková hodně naspíděná. Tak to. Budu doufat, že nebude úplně jakoby extrémně hlas, protože občas mi přijde, že Roblox je hrozně buď potichu, anebo hrozně moc nahlas. Teďka to mám ale... jako tak optimál, ale... Člověk nejde. Hele, ještě 40. A koupím si skin. Koupíš skin? Má to být skin, jakoby, že budu duch nebo co, že jo, to? Jo, ten stojí 400, ano. Ne, 240. Jaha, tak já mám už 360, tak nevím, co tam bude třeba za moje. Kouknem se taky na to, že budu čekat stejně na Vendu, takže rozhodně se taky potom kouknem, co bychom si též mohli jakoby pořídit. Proč tam nemůžeme mít i tu tlustou postavu, že furt musíme mít jenom tu vysokou? Jo, já to taky vytáčí úplně totálně, no. Je, kde jsem si propad. Koukám tady na ty skiny, tak Venda bych chtěla tohleto ducha za 250. Já si můžu teda pořídit už tuhletu jakoby rádoby trávu, ale to se mi nelíbí, trošku to vypadá jako zombík. Pak je teda metal, což jako ten flame jako stone, ne, mud, to má být co, vypadá to jak hlína. Ježíš, no, ale celkem vypadá jo, hezký ten medovej. To je hlína, jakože. Ne, bahno, pardon. Bahno, no tak. Hlína nebo bahno, vlastně je to hlína, která je akorát vodatá, nebo chápem se, je vodatá? Tam voda. Aha, to je už je bahno. Ja. Dej si pozor, prosím ti, na tu olihejnce tady, nebo co to je, jak ti to tady furt dostává do podobě stříli, protože mě to úplně odstřelilo do hajzlu. Radši skáču sem tam. Vážně se přeskočil, to bych jako neriskovala, chápete to, voda. Já, no, umím. Jo, tak příště se ti to určitě vymstí. Vymstilo se ti to právě teď. Ale to není, že jsem nic neskákal, to prostě automaticky, já nevím, bylo to pomalý, byl jsem moc rychlej. Ale důležitý je vždy najít nějakou výmluvu. Byl jsem moc rychlej. Tady máme opět... Teď si to ani nedotk! Teď mě trošku mrzí, že nemáme vlastně tady vidět smrti. Jinak máme 25. stage a mám 50%, takže tady 50 stageů. Jo, a já kupuju ducha. Yes. No! A roztaky jsem se roztekla, vlastně bychom se mohli roztéct. Hele, mám problém, v inventory, aha. Jo. Ježiš, to je divný.
jsi nějak daleko, ne? Jo, furt umírám, nebo furt, teďka jsem po druhý tady umřela na stejné věci a už jsem byla skoro na konci. Neboj, až to dodělám tohleto, tak čekám. No. Doprosím zase na tu stejnou. Já už jsem tě dohnal, čau. Ježíš, a jo, ty jsi takový bílej. Ten obličej je takový zvláštní, jak máš pokřivený ten úsměv, tak to vypadá. To je hrozně divný. I kdyby se šklebil, nebo jak kdyby zrovna snědl něco hrozně kyselýho. Vlastně sám sebe. Jako, jo. Jako, vždycky by to šlo. Ježišmarja. Tu žížalu, že jo, třeba žížalu, většinou bývají kyselý nebo ty kyselý rybičky, že jo, taky jo, tak, hele, tak to bych si taky dala, kyselý rybičky bych si dala. A dík, ty nemáš ráda to kyselý, ne? No, a já neříkám, že to ráda nemám, já to nemám ráda ve velkém množství, to jsou třeba právě ty takový ty hadí, nebo takový to stočený, to já nemám ráda, protože to je strašně veliký a už to je pak... Jo, takový to rolo, myslíš? Jo, to ano, když je toho prostě víc, tak to nemám rád, ale když si vezmete třeba doprčic, tak když si vezmete jednu, dvě, chvilku počkáte a pak si zase dáte, tak to mám ráda, ale ne jako ve větším množství hned teď. No tak to je kravina tady to. Prosím tě, ty tady máš skákat zase, že ti to zmizí. No a jak no. Si to máš načasovat, to totálně nevím. Já čekala jsem, že když se mi to tam jako objeví, a tak jsem skočila ještě jednou a furt ne. Teďka nevím, můžu tam? Ne. No. Joha, takže to má mám... jinak. Nevím. Najednou prostě, ono to blikalo. A najednou, jakože to tam furt bylo jako zelený a já, tyjo, tak můžu tam, nemůžu tam. A vlastně, co jsem tam doskočila, tak najednou to zmizelo. Vážně to zkoušíš takhle? Jo, protože mi to nebaví furt, jenom stále přiklikala 10x. To se nedivím, proč tam máme 3 věci a používají se jenom ty dvě, takže to musíte vždycky překliknout. Já jsem teď chcí. Nedoskočil jsi tam, já jsem to viděla. To nevadí. Oh, ježiš, tady znova, ale teďka jdeme do schodu, Vendo. Ježiši. Jak to máte vyskočit? Takhle. Tohle je fakt divný, nebo tahle ta postava toho, jak se rozložíte, tak to je fakt divný. Je potravný to překlikávání. Jako po další době už jo. Bylo to dobrý na začátku, ale teď už to bylo trošku potravný. Teďka nemáme ruce. Jo, na začátku jo, to je super. A pak kurňa už jde si pokoj. přesně tak, rozhodně. Je tenhle ten doprčit, fialový medvídek byl velice, velice roztomilý. Bohužel jeho ucho mě neudrželo a jsou velice daleko. Oh, tady máme velký, jo, to je jenom skáčem. Dobrý, fuj, už jsem se lekla, že tady bude no. Nevím, labirint nebo něco takovýho. Já bych se ani nedivil. Je. Yeah. Ale prostě to tím, že jak nevidíš, co tam nevidíš, zatím ano, je. Ano, to... nevidíš, tak prostě umřeš. Bude to teďka mizet, co myslíte? Nemizí, škoda. Ale vypadá to hezky, jak je to duhový a prostě jdete jako... Světlo na konci tunelu, něco v tom smyslu. Už mám 500 hvězdiček. Teďka nevím, kolik stojí... Něco jinýho. No právě, počkej, Star Shop, 705 kilo. Můžu mít ten flame, tak si vezmem ten flame. Budeš hořet. Budu hořet, musíš ano. Musíš jít do inventáře. Já vím. Uuu, hořím. Hořící žele. Hořící, jako jo, no, hořící žele, to nedává smysl. Ale vypadá to jako celkem hustě. Teďka si trošku připadám. Ježišmarja, viděli jste, určitě jste to viděli, je to nevím rok, dva starý. Ježišmarja, pohádka, animák, no vlastně to nebylo ani jako animák, ale v tom smyslu něco. Ježišmarja, voda a oheň, jak udělali rádoby, no prostě pohádku. Tak trošku si připadám, jako kdybych teďka byla voda ohnivá, jestli mi rozumíte. Že to má jako texturu té vody, ale hoří. Hoří. Takže vlastně je to vždycky sem olej nebo nějaká jiná kapalnina, která hoří. A teď můžu říkat, Maki, ty hoříš. Maki, ty hoříš, jo, v podstatě jo. Se blížíme ke konci, už tam tady chybí dvě stage, teďka nám to dalo trošku zabrat ve výsledku, ve výsledku, to je furt to pak stejný, což je hrozná škoda si myslím, takže vlastně nějakou část jsme netočili, ale to vám vůbec vadit asi nebude. Já jsem rozhodně chtěla tohleto videjko, nebo tohleto obíčko dohrát, protože mě zajímá, jestli něco nedostaneme na konci, to někdy mohla zase umřít. O můj bože. Tak a kdo je první? Venda. No to ještě nevíš, protože na konci je koule, víš. Tak.
Tady mi to absolutně nevadí. Paráda. Já umírám furt na těchto těch želé furt. A na těchto těch koulích, protože tyhle ty koule jsou celkem obtížný občas, protože občas jdou tímhle tím směrem a nejednou jak kdyby měli bug nebo zásek a nejednou jdou jiným směrem. Jo, Maki, já dostal jsem fakt hustou věc. Jo, vlastně nic, co? No, ale dal jsem si na sebe to těsto, jak si ty nechtěla, no. A vypadám, jak kdyby byl z písku. Ne! Blbá koule. Já se tam nedostanu, no nevadím. Nemůže se ta koule pohybovat nějak jinak? Ne. Tady vidíte, teďka se sekla. Jdu. Oh, můj bože, jo, jsem tady, kaš. Víš? Písek. A jo, to vypadá jak písek. A přitom to je jak těsto, zajímavý. Dokonce tady i svět 2, nebo coming soon. No tak, uvidíme. Pokud se vám to bude líbit, samozřejmě můžeme s Vendou zahrát i druhý svět, jako vůbec se tomu nebráním. Na mě to bylo až možná trošku dlouhé, ale taky proč ne, že jo, může se to stát. Takže tak, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.